Web 3. Left side to it then. Jet cap side minus. Yeah. Out of bounds. Let's try last. Last player One enemy remaining. Hold up. Get out of my way! Is the man not on it? No, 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 no. One enemy remaining. One enemy remaining. Aby toho nebylo málo. Bullseye. One enemy remaining. Ty vole, Dva mají minus 80. Cyfra a rejska. To je úplně Mador. Ano, Warlocks there. Minus 146, Brim. Tejhoka. Vy. Jeden long, dva long. Nechám jednoho polit long, jen pozor. Na bětě ma sobe. Nice. Pěkně vás, ještě jeden. Já nechám mě pozor. Tak stavuj. Enemy down. Páda, vole. Jeden přece. One enemy remaining. Flawless. Stim beacon here. Never. Jo, mazej. Pěkně. Jo, do větší, do to větší. Bude jak tady je černé. Kýče, bachy, bachy, bachy. Dobře, čelo. Kapsa na bachy. Ty vole, co si děláš?